Dámy a pánové, naším dalším hostem je Václav Neužil. Václav Neužil je mladý, aktivní herec. Já vám dám tohle, pane doktore, protože když tak Václav jenom něco jiného. Teďko je v Davidském divadle už pár let, že jo? Je to tak. A teďko hraje v detektivce, já jsem koukal. To pro vás je takový pokrok, protože já jsem koukal, že vy jste dlouho měl takovou, bych řekl, tu kategorii, co jsem kdysi poznal blíž taky, různí pitomce, bezcharakterní, že jo? Imbecili, debili. Imbecili, debili. A jak se vám povedlo z toho dostat? No, asi díky Marku Najbertovi, který mě pozval na casting Světa pod hlavou. Je fakt, že v Davidsích jsem se tak jako uvedl Černou dírou, což byla taková inscenace, kterou jsme zkoušeli s Jirkou Havelkou na základě improvizace. A já jsem tam vložil sebe, což byl ten dement. A udělal jste to tak přesvědčivě, že říkali, dávali další role. Byla škoda, abyste hráli něco jiného. Vás poslouchal jste to, co jsme tady probírali s panem doktorem? Poslouchal, dokonce jsem poznal v zákulisí klitoris, na rozdíl od vás. Díky vám, on tam ukázal. Ale je fakt, že já jsem o tom totiž četl článek, teď nevím, kde jsi, prostě, a tam byl takhle vyfocený, nebo to je model teda, tak vyfocený ten model celý. Dobře, vy jste poznali to, že to je model, jo? No, a vy se asi čtete často o klitorisu, ne? Ne, to nebyl jako občas, jakože měsíčník o klitorisu, který vychází běžně, ale to bylo. Já myslím, že dokonce to je měsíčník klitoris, který odbírá. No, z tohohle toho je udělaný to K. Ne, to je. Jo. Bylo to někde v Respektu, nebo? A pak jste nás ještě poslouchal chvíli, nebo jo, už vám ještě stačilo? Chvíli, jo, ale občas jsem se prošel. Ne, tak vás se to týká víc, že jo? Máme kolik teďko? 37. No, máte 3 roky ještě. Jako do toho, než konec bude, jo. Jako s čím bude konec teda vlastně? Tak poslouchal jste to, nebo ne? Tak ne všechno, já jsem se procházel chvilku. Jo, pan doktor řekl jasnou pravdu, no většina chlapů ve 40 padá k zemi. Ne, občas. Ne, každý. Že ty spermie jsou už jako na nic. No ne, to, my jsme všechno, o těch funkcích hovořili, že občas po té 40 dochází. No už. Ne, nezměkčujte to. Kluk ví, jak to je. Ne, já jenom... Takže já mám 3 roky a finish, jako. Ne, teď mám finish, pak je... Jako. Ne, tak je, já nechci, abyste se panikařil nějak. Ale na druhou stranu je dobrý se podívat pravdě do očí. Vy jste ženatý, že jo? Já jsem ženatý, jo. No. To je jako smutná zpráva pro vás, nebo... Ne, není. Ne, že jste tak to no, tak... Já mám 4 děti, ale co děláte, jako... Tak já jsem právě vždycky četl, nebo vždycky jsem měl pocit, že ta vaše generace, že začala, jako chlapů, začala žít až v těch 40. Jo, vím, to byla jiná doba. Jiná zelenina. Nebo v 45. Jiná zelenina, jiný vzduch. Dokonce v 50. A dneska ty podvodní vody, já tomu taky věřím, nebo ty spodní vody. Čemu? Ale vy jste to dementoval, že to je nesmysl, ty spodní vody s těma. A vy jste takový přírodní, jsem koukal, že jo? A kde jste na to koukal? No, máte na Facebooku, ať nesáme na Šumavský park. To je pravda, to mě irituje, jo? Tyhle ty věci. No, a tak proč? Jako... No tak proč? No, tak no ne, oni tam chystají něco, já nevím. No chystají, tak já podporuji Hnutí Duha asi 10 let, nebo kolika. Tak, no takže jste sleduju... přírodní, jak jsem říkal. No tak jsem, tak žiju prostě na planetě, tak se snažím, jako všichni mluvíme o tom, jak si odfrkneme vždycky o víkendu někde na chalupě a že jsme pryč z toho smogu a pak na to serem, no tak je dobrý. Ne, jako, to máte pravdu. Je dobrý jako normálně na to jako přemýšlet jako dospělý člověk, to není, že jsem přírodní, to je jenom, jako, že mám jako ne, otevřený že to, oči. Že to reflektujete, jsem si všimnul, no bude tak někdo ne, někdo žije jinak a tohle ho tak nezajímá, nebo je městský. Jasně, ty. No, tak jako mě to zajímá. Jo, no ne, tak to je důležitá věc, protože na vás to bude za 3 roky, už se tomu budete moc věnovat to úplně. Ne, to ne, to už se tomu budete moc věnovat na plný úvazek, takovou jinou zábavu mít nebude. Bude 3 dětí, místo sexu. To je super život. No. Já mám právě pocit, že teprve začínám žít. Ne, to jo, ale něco začíná, něco končí. No. Já se cítím úplně v plný síle. Čtete rád?
Jo, ještě, no ta... ještě vidím, ještě bez brýlí. No ta... 3 roky teda asi. No tak vidíte, ne, to zábavy je dost, jenom, že člověk se nemůže bavit pořád stejně a vším, no. A milostnou scénu už jste měl nějakou? Měl, no, jak samozřejmě. Vám to šlo? No. Tak to je imitace, takže to vždycky... Já to neznám. Já to nikdy nehrál. A no, už to jako vypadlo ze hry asi, tak... Já můžu, Olina, že bych měl jako vzpomínky, nebo já nevím. Moc jsem taky nehrál, a není to nic příjemného, že? Není, jak není. To? No, protože to je prostě imitace nejintimnějšího zážitku, jako... Tak to je věc domluvy asi, ne? No je, ale je tam ta kamera, světla, tohle, a je to takový... No, já to nemám rád, je to, ne. Je to nepříjemná záležitost. Skoro, když tu partnerku třeba neznáte, tak se představíte s ní a za minutu předstíráte, že spolu prostě jako souložíte po XT třeba, že jo, musíte to zahrát, i ona, je to takový tam těžký je výhoda, úkol že... pro to, aby se nikdo necítil trapně a zároveň, aby to bylo věřitelný, no. No a zase výhoda, že i ona to musí hrát. To je výhoda, že se můžete cítit jako přátelským obětí. To je pravda, to je pravda. A tak kolikrát jste to tak asi hrál? Mockrát ne, mockrát no. Opravdu ne. Já jsem to protože tam je zajímavý, že když člověk hraje ty blbý a to, tak se k tomu vůbec nedostane. To je pravda. No ne, blbové nemají milostný scény. Ale může přece souložit. Může, no, a na to se tady nepřišli. Že jo, a to je chyba. I tady je blbců, může... co souloží a nikdo to netočí. No to ty ženský odmítaj. Ale, no, je, ale jak ženský jste... to hrajou i doma mnohdy, no, že jo? Prosím? Že ty ženy to hrajou i doma, že to nemusí být profesí herečka, jo, takhle. Aby hrála ty zážitky. No to ještě nám sem tohle dávejte, no. Jednou jsem to daboval, což bylo příšerný teda. No, dubbing jsem taky párkrát jako dělal. Jako dubbing no. Soulože? No bodejt, no, z toho jsem otáhl hlava, jak člověk furt dejchá. To bylo strašný. Já jsem měl 2metrovýho černocha, takýho nabíječe. Jste měli, jo? No. Já měl nějakýho Mongola, to bylo hned vyřízené. Ale... ale tam to bylo i zajímavý, on vydával zvuk, jako když se směje, než jsem pochopil, o co jde, ale... To, co jste zmínil, pane doktore, že i ženy to hrajou doma, o tom se taky mluví, že ženy to předstírají. No. No a je tam nějaký způsob, jak to ověřit? Těžko. Těžko. Hmm. Co si o tom měl... Václave, co myslíte? No, na to by měl jít peníze a výzkum, aby to bylo fakt jasný každému doma. No, to byste si kazali iluze zase většinou. Jo, speciálně vy. Proč já no, tak... Nevím, jako on pan doktor na tohle má čuch. Tak je to odborně. Obecně. Takže většinově? No tak ženy předstírají orgasmus samozřejmě. Daleko zajímavější otázka, proč nepředstírají orgasmus. Ne, mě teda zajímá, proč předstírají orgasmus. Jo, mě taky. A druhá věc je, jak často teda předstírají orgasmus? Často. Ale proč? No proč? Protože to chcete. Vy potom moment, toužíte. Ona si myslí, že to chci a není to tím, že ona si mě chce udržet. Takže kdybych jako jí štval, tak ho nepředstírá, no, má je, pokoj. Je atraktivnější samozřejmě ve vašich očích. No, ale možná po dnešním pořadu vám možná se podíváte pravdě do očí, Václave. A já. My pravdujeme osobně, obecně teda doufám. No, tam je druhá alternativa, že budete jako, že ta žena bude teda velmi odměřená a na konci řekne, na co si hraješ, jako. Tak... No, tak to by vás asi nepotěšilo. Taky, tak a žádnýho chlapa, no. Já věřím, že ta moje nepředstírá samozřejmě. Ne. Jako každý z nás, chlapi, tady. Co? Věříme, že ta naše nepředstírá. No, já se tím zatím nezaobíral vůbec. Ale je pravda, že člověk by se mohl po čase zeptat nebo dát takovou rafinovanou otázku. Nemáte na to něco, pane doktore? Jak se decentně zeptat? No třeba... to je zbytečná otázka. Jo. Jako, nepátrá, to je zbytečné. Jo. To je strašně jakou mají moc. No ne, ale hroznou moc. Proč se nezeptají nás oni? Oni. Co? Jestli nepředstírám. No. Už no, předstírá. Já jim to závidím, tohleto, tu možnost. Už předstírá zase něco jiného většinou. No, většinou celý život okolo. No, ale, ne, ale je to zajímavý, protože na druhou stranu by na to mohl být nějaký způsob takový, jak se k tomu decentně dobrat, že jo? Ale k čemu by to bylo? No tak jistě jsou případy, kdy se to dá těžko předstírat, ale taková ta rutinní sexualita, tam se ledaco zdá kašírovat. No. Jo, rutinní sexualita. To já jsem nějaký odborník na rutinní no, já se ptám, jestli to znáte. Rutinní sexualita? Ne. No taky ne, vůbec. Já naprosto nečekaně. Na rutinní, a to vůbec si neumím představit. Slovo rutinní je mě úplně cizí.
No ne, a ve spojení se sexualitou to jako jsou to jako hornický výraz, nebo co? Rutinní. Tak každý den není posvícení u vás, nebo je? Prosím? Každý den není posvícení. Ne, vůbec. To tak to vůbec. Je ta rutinní, ta manželská sexualita. To vůbec, takže... No každý den, protože nechci. Jo, nechcete. Takže jak často u vás posvícení? No když chceme, tak to je, a když nechceme, tak to není. Je to prostě spontánní a podle pocitu. To je opak rutinérství, ne? To ne, neznamená, že ne, čím víc, dohrajte tím sám. Já vám naleju. Já teda nemám apetit každý den. Na mě nekoukejte, ale zase. Opravdu ne, jako. Já vám naleju. No po těch večírkách to za chvíli se nemůžete dívat. A vaše paní kouká na televizi, Václave? Až si tohle pustí, ta bude odvázaná. Děkuju. To nechci, to si vrátí párkrát. A pan doktor se nám rozbudá cel tady. Tak si bude naprosto spokojená, my máme jako skvělý život v tom ohledu, takže... Máte jako takový liberální vztah? Liberální určitě, tak to je základ dobrýho vztahu. No, tak já nevěděl, že máte tak dobrý, jo. Máme problémy, ani když jste jeden. Spolu 8 let, tak to už to je vyladěný vlastně, že jo? A vy jste se poznali u filmu, ne? Nebo někde? Ona byla produkční, je to tak produkční, no. Produkční. Na filmu Zoufalci. Jo. Tam jste hrál asi něco většího, ne? Jakou hlavní figuru. No a teď, když jste se tak přešmrcnul do těch jako pozitivních. Charakteru. Není vám to divný, nebo vyhovuje vám to? Jste spokojený? Alebo, no jsem, opravdu jsem. Vlastně jste to chtěl, no já to trošku chápu. No. A prosím vás, jak to máte, co vy máte rád? Já jsem koukal někde, to se mi líbilo, že vy máte rád ten kompars, to já miluju, ten britský. Jo, Extras, kompars český, Ricky Gervais. Od Ricky Gervais, to je úžasná věc. Ale vlastně, že v Česku to zatím moc nejde, tyhle věci, protože tady se naráží pak na to, že to je nepatřičný. Je to tak? A je, a co si o tom myslíte? Je to špatně. Taková... Tady bych vás netosočil, že to je surový, krutý, a já nevím co. No přijde mi to škoda. Já mám pocit, že všichni ty lidi, kteří rozhodují o tom, co se v těch televizích bude dít, mají málo odvahy a myslí moc na diváka, a což si myslím, že je kontraproduktivní, protože veškeré věci, když se podíváte do historie, úspěšné věci, které za něco stály, které mají hodnotu a přežijou nějaký čas, to byly věci, které na toho diváka prvotně nemysleli. A naopak tím, že byly svébytný, osobitý, originální, tak toho diváka přitáhli, protože jako divák není blbej. A když se na ně myslí a vtíráte se mu, tak je to prostě na nic. A takhle, když lidi budou myslet v těch televizích, tak je to škoda. Blaník, že jo? Lidi, co dělají Blaník, je na internetu a má to úspěch, podle mě, docela všichni to známe skoro. Takže to je jenom a to taky tím, že tady jiná satira není. Je to asi pravda, nemají konkurenci. Bez satiry, což je unikát, teda kromě Blaníků a já nevím, jestli ještě něco na webu, ale jinak televize to neděláš. Vtrhne do BBC a dělá si srandu prostě z královny, z veškerých menšin, z postižených, z dětí, z menšin, jak i z rasový fóry a jede úplně všechno a nikdo s tím nemá se menší problém, je to prostě No ale to je silná země. Je to silná země, no. Taky. Se silnou mentalitou a se silným divákem. U nás se to tváří, že jsme nějak všichni zesláblí zatím. Mrzí mě tohleto. No tak vidíte, to máte podobný názor jako já. A z hlediska toho, co teď děláte, tak máte nějaký fajnový kousek v hlavě? No, doufám, že tohleto, to je dobrý, že se ptáte, že to třeba můžeme snad prorazit trošku s Petrem Zelenkou, budeme dělat od dubna seriál Dubbing Street, což je podle našeho stejnojmenného představení v Davidském divadle. Aha. Tak to bude 12-dílnej takový komediální sitcom na ČT, tak to by mohlo být. To by mohlo být trošku bez skrupulí. No tak to se budeme těšit. Václav Neužil!